Čeká nás hra Tangram na Amigu z roku 91, mám dojem. Jenže já už jsem ji jednou nahrával a nezapsem si mikrofon, takže to můžu dělat znova. No, a dostal jsem se asi do 5. levelu, což není daleko. Ale už to teda nebude překvapení. Ono to teda moc velký překvapení není, no. Já to teda spouštím. Tady to je pěkný, ten začátek. Tady mám dokonce stylovaný kurzor. Když zmáčknu klávesu, můžu si změnit muziku ve hře. A tohle je super. Tohle je super Cracktro, který jsem ještě neviděl. Nikdy. A vypadá úplně parádně. Pěkně se hejbe. Takový pěkný demíčko. To se mi líbí. No. Teďka odjede obraz. Je zajímavé, že se s tím někdo vůbec dělá, že to prostě odjede. Mohlo by to prostě zmizet, nebo nemusel by nikdo nic řešit. Tak teď to bude chvíli myslet. Já ani nevím, jestli tam mám zapnutou tu rychlou disketovku, možná ne. Tak, ačkoliv už jsem to teda hrál, tak nevím teda, jestli všechno vím. Ale spíš si myslím, že to bude všechno a že víc toho už neuvidím. Takže já to můžu... Nemůžu, já musím ještě počkat. Až teď. Teď je to na myš. Takže dám si to jednoduše. Pravým tlačítkem se to startuje. Jsem na to taky nemohl přijít. A tohle je všechno. Tady se skládají obrázky. Tohle něco představuje. Asi nějakýho plameňáka. Tady má nohy a tady má zobák. A já to musím za pomocí těchto kousků dát takhle dohromady. Nemusí to být přesně na pixel stejný. Teď jsem to přetočil. Pravým tlačítkem točím. Levým tlačítkem umisťuju. Čtverec, ten bude patřit sem. Potom tenhle ten šikmo úhelník. Ten je vždycky nejjednodušší. Dal jsem ho tam trošku nakřivo, ono mi to asi neuzná. I když úplně přesně to být nemusí. Potom ještě tyhle nohy. Ne, přetočeno. Já jsem přetočil to druhý. Ne, tak dobře teď. Takhle. Jo, uznalo mi to, i když tamhle to mám o 2 pixely jinak. Právě že na CRTčku, nevím teda, jak by tohle člověk ladil, aby se trefil přesně na pixel. Tamhle dole mám ukazatel času. Takový rozčárkovaný, to je asi na schvál. Tak teďka tady mám lišku. Jasně vidím ten čumák. Takhle, potom tohle jasně už nevidím, ale nevadí. Vadí. Já použiju nejdřív to, co vím. To je ocas. Tohle budou uši. To už mi asi neuznají. Tohle. Tohle nevím. Tohle si nechám na později. Takže tyhle dva, tenhle jeden už vidím. Takhle. Tenhle druhý taky vidím. To bude takhle. Kdybych to nepřetočil. No. Tenhle poslední se mi tady objevil. No. Co je? On mi to nebere. Odsaz zase. No i to říkám. No a dohraju to. Další level. A nic, žádná odměna, žádný obrázek, že bych za to dostal třeba ten reálnej, co to představuje, bych si představoval, že složím tady králíka a pak se mi objeví fotka králíka. Ale ne, tady se mi objeví jenom další skládačka. A nevím, třeba po 10. levelu, že by se něco objevilo. Doufám, ale myslím si spíš, že ne. Zase jsem to přetočil. Ta myš má totiž lag. A je taková trošku opožděná. To není úplně příjemná věc. Tak. Co teď? Zkusíme tady ty velký.
určitě tady. Taky někam půjde. No, tohle je jasný zadek. Taky velký. Ale to bude dobrý. Tak, uznalo všechno, dobrý. Takže třetí level, no čtvrtý dokonce. To bude Číňan, podle mě, s tou vojenskou helmou. S tou slaměnou, nebo rákosovou. Tak tohle už určitě neuznal, tohle ještě by mohlo. Tak tohle jasně půjde sem, to tam přímo vidím. Já si snad zpomalím myš, tady můžu DPI si snížit, tak si to snižuju, teď zase budu chodit přes půl stolu. Štverec jasně patří sem. Tenhle ten bohnutec. A tyhle ty dva složej nohu. A teď mi to určitě neuzná, protože tady mám nepřesnosti. Neuznává a nevím, kde to ty nepřesnosti má. Tady. Tak. Teďka bude další Číňan a to je tam, kam jsem se dostal a dál už nevím. Ale Číňan z boku. To asi není Číňan, to je taková ta kreslená postavička. Občas jsem někde viděl, vůbec nevím, co to bylo zač. Ale vypadalo to tak. Zase jsem to přejel. Tak. Použijeme tady ty velký. Mě zajímalo, jestli někde jdou dát nějaký věci na přeskáčku, nebo jestli všechno má přesně svoje místo. A teď vemu šikmy. A počkáte, já teda blbě. Takhle to nemá být. Bych se už dál nehnul. Takhle taky ne. A už vím jak. Tady dolů. Ne, taky ne. Sakra. Tak takhle, už vím. Ježíš, kolikrát to tady budu otáčet. No to je taky blbost. Jak to sem sakra dát? Už vím. Teď už tentokrát už, ale opravdu. Takhle. Tak. Tohle nechci. Tohle musí pasovat jedině sem. Šikmina musí pasovat jedině sem. A trůhelník semhle. A štverec. Mně to nevyšlo. Já už vím, co to dělá blbě. Tohle má pasovat sem. A trůhelník sem. Dochází čas. No. Tak, a teďka tady už jsem nebyl. Co se to děje? Se jenom zpomalilo. A už jsem čekal něco novýho. Co to je za kohouta? Nějaká konvička. Tak, tohle je jasný. Tyhle ty budou dva, že jo? Ty budou tady. Tady bych to mohl třeba prohodit. Jo? Otočit je a nedat je takhle, ale dát je takhle. A druhý taky obrácí. Určitě by to uznalo oboje. Ježíši Maria. Nebo ono to možná nepoznává vůbec. Nerozpoznává. Jestli je dávám na správné místo. Ale možná to jenom zjistí. Kolik tý hnědý nepřekrytý barvy tam zbývá. Když jí tam zbývá moc, tak to neuzná. Když není překrytá. To by byl asi jednodušší způsob, než tam hledat všechny kombinace těch tvarů.
protože někdy by člověk mohl najít kombinaci více tvarů, který vývojář, o kterých nevěděl, všechno by překrylo správně, ale neuznalo by mu to postup do dalšího levelu. Takže co je tohle? Takže asi lepší zkrátka projet v obraz a zjistit, kde ještě zbývá kolik hnědý barvy a dát tam nějaký limit, že když jí zbývá, nevím, 50 pixelů, jak je to ještě, tak je to už jako v pohodě splněno, a když víc, tak ještě ne. Tak tady bych dal kleštverec. Tohle bych docpal trůhelníkem. A tohle bude horší. Puste mě. Aha, tohle bude sem pasovat. Ne, nebude to horší. Takhle. Bude to horší. A sakra. Aha, takhle. Tohle zahodím. Ne, to nemůžu zahodit. A sakra, máme tu problém. Sakra. Co teď? Pomoc. Dali jste mi sem špatný kostičky. Tohle je jasný. To myslím nějak neštimuje. Já nevím. Hele, takhle mi to sem pasuje. Já to přetočil. No, dobrý. No, to byl už trošku zádrhel. Level 8. A u 10. chci aspoň ohňostroj. To. Tak teď už je to opravdu úplně nudný. Jako řešit, jako dokud to mělo nějaký tvary, tak ještě to šlo. Tak bude asi hodně levelů. Tuším zradu. Tuším něco takovýhleho. Ne, to tuším blbě. Ale tohle. Sakra. Začínají komplikace. Řekněme, že tohle je dobře. Což je blbost. To nemůže být dobře. Co kdyby to bylo takhle? Asi k tomuhle ne... Jo, pomůže. Takhle. Takhle. Ale že by. No jo, je to tak. Ale mám na mále každou chvíli. Doufám, že dám level 10. 8, 5, 1, 6, 4. A teď to zase projíždí takhle čárkovaně. To vypadá jako ženská. Tak, tady je jasnej. Tady není nic jasného. No, to je blbý. To je smysl. Tohle je taky blbost. Tohle je taky hovadina. Tohle je lepší. Takhle to dám. Tady ty velký trůhelníky. Ty měly být jednoduchý, ty moc do míst nepůjdou. Tohle je taky blbost. Blbost.
ten půjde sem. Ještě jeden se mám nacpat, jo. Kam asi? Ježíš, já ho měl nacpat sem. Tak hezky jsem to vymyslel a úplně blbě. Tak. No. Tohle bude semhle. Štorec mám? Nemám. Tak tenhle je největší, ten musím teďka někam dostat. Takhle. A dva trojúhelníky a je to. Chtělo mě to vyděsit. Ale nepodařilo se. Jo, ono mi to neakceptuje. Tak. A 10. level, teď musí být něco úplně speciálního. 7274. Co je? I to je to samý, ne? I ta ženská sedí na nočníku, nebo co? Tak to je teda opravdu úplně speciální jiný level. Já prosto přesně vidím, že tohle patří sem. Tohle druhý to už bude horší. Tam to nepatří. Tady ten spodek bych nezadělal. To bude spíš patřit takhle. Tenhle velký trojúhelník šoupnu tady dolů. No, teď já budu muset tohle sem dám, jasný. Tady z toho složím tyhle dva, to už by neměl být problém, už to vidím. No a takhle tady budeme až do stýho levelu, nebo do 999. Level 11. Hele, něco se děje. O, oh, co je? Co to je? Sakra, něco se stalo? To jsem teda ale už opravdu nečekal. Co já mám dělat? Ty jsou nějaký stejný. Mňam. To je pexeso. Akorát, že je odevřený. Tak to je jednoduchý. Jak to? Aha, oni jsou jiný. Trochu jiný odstín. A s touhletou zpomalenou myší teda nevím. Ale 70 sekund. Plnej trůhelník. Prázdný kosoštverec, křížek. Čára, trůhelník. Kosoštverec červený. Čárka. Kosoštverec modrý. Trůhelník modrý. Tím jsme vyeliminovali modrý věci. Teďka třeba zelený. X, lomeno. Trůhelník. Tečka, čárka, čárka, trojúhelník. Jo, tak to je jenom takový bonusový předěl za 10 levelů, aby si člověk odpočinul a teďka tam vidí ležící ženskou. Mě ještě zajímalo, jestli za dalších 10 levelů bude zase to samý, anebo nějaká jiná minihra. Já bych si tipnul, že bude to samý. Já už nemám druhý, aha, já jsem chtěl dát sem, takže tam dám tyhle dva. A ne, ty malý tam teďka dávat nebudu, protože teďka se potřebuji rozšoupnout tady těma velkýma. Aha, se nerozšoupnu, ale tady jsem se mohl rozšoupnout. Tady. A tady. To mi neuzná, je tam moc hnědých pixelů. Tak. Tohle jasně musím dát sem, se nic jiného nejde, si to protočím stokrát dokola, abych měl nějakou zábavu. A tohle dám kam? Tady asi bude problém. Tady mám něco blbě, protože já to musím dát sem. Tohle to dám. Pokus dál zase to. Ten lak je hrozný. Snad ty na to tlačítko, nebo co? Neuznaj, ale teď to uznaj. Tak. Překryl jsem o jednu řádku pixelů víc. No tak já to zkusím ještě do toho 20. levelu, jinak je to furt dokola, je tady furt ženská, samotná, na nočníku, ležící, spící. A ani to není ženská možná to jsou jenom nějaký
výplody mojí fantazie. Tohle to teda fakt nevím, co je to nějaký maják u moře. Nebo bouda u moře. U jezera. No to není vůbec nic. To jsem tam mohl tak dát. Ani jsem to nemohl. A když to neotočím, tak to prostě nejsem já. Tak. Tohle sem dám a samozřejmě za chvíli to budu předělávat. No asi ne. Tohle tam bude dát. Jedině takhle. Dám to dobře a stejně ještě jednou musím zmáčknout. No to vypadá jako lodička. Těžko říct. Level 13. Tak tohle je nějaký maják. Co bych nacpal tohleto sem? Tohle největší nahoru a tím mám vyřešený tady ty dvě věci. Jenže nevím. Jestli se mi to tady nějak... Nevím s tím. Protože umístit sem jenom tak tohle. To není jenom tak. Ale tentokrát je to jenom tak. Takže maják máme hotový. Čím nás to překvapí teďka? 14 level. Barák se stromkem, no konečně něco. Takže korunu máme. Střechu máme. Zdi máme. Kam dám sakra tohleto? Asi sem. To je kmen. Další kmen. Zbytek baráku. Tam nedám. A sakra. A sakra, máme tu problém. Nemáme? Co tady blbnu? To mám dobře. No, prosím. Já mě zkoušej mě tady oblbnout. Level 15. No, tak tohle je nějaký děravý barák. Jedna střecha, druhá střecha, to bude určitě zrcadlově stejný. Tady dáme vršek. A teďka tyhle dvě věci musím vyřešit jinak. Už mi to docela jde. Už se tolik nezasekávám, ale otáčím to pořád o jedna víc, než bych měl. Tak tohle byla rychlost. To je nejhorší práce s tou myší zpomalenou teďka. To je největší boj. Level 16. Na tohle nemám rád, takovýhle jednoduchý tvary, ty bývají těžký. Tak. Zkusím. Zemník by měl vyměnit tu hudbu, ne? Tam psali. Nebo jakákoliv klávesa teda. Tak zkusíme třeba B. Se zdá, že to hraje furt dokola. Počkat, teď už jsem vyzkoušel moc věcí. Musím zase chvíli hrát. Akorát, že hraje furt stejná. Jakákoliv klávesa by měla změnit muziku. Zatím se nezdá. Že by to fachalo.
A mně se tady zdají nějaký blbý věci. Tohle bych měl dát sem. Tohle bych zahodil někam. Tohle bych zacpal. Tohle dám dolů a tady to prdnu sem. Neprdnu, protože to musím prdnout ještě trošku jinak. Tak. Tak zmáčknu M. Asi musí být ve hře. Asi nějaká kočka. Pauza, nechci. Jsem asi vypnul úplně tím M-kem. Teď jsem to zapl. Dobře, tak třeba to. Ne. Nejde, nemění to žádnou muziku. M-kem se dá vypnout. Ale to je asi tak všechno. Ještě ušisko. Kočka nebo pes, tohle bude. 18, to někde poznat. 18. 18. level. To je zase nějaký tací stvoření. Tohle nechci, nejdřív chci tady ty největší. To bude sem. Potom to otočím a teď je otázka, jestli to půjde někam doprostřed. Asi ne, bych řekl. Tam bych dal toto. To bude asi moc velký. Takže to dám takhle. Nedám. Takhle to nedám. Já to budu se dát sem teda. Takhle. Tohle přesunu, tohle jsem tam mohl nechat asi. Tady ještě velký trůhelník. Jsem to zase otočil moc, takhle. Mám času ještě dost. Tak. Je to. 19. pak bude 20. pak bude special a jestli je úplně stejný, tak to ukončuju, protože to je milion levelů. A furt to samý dokola. Tohle bude pes. Tak. Tady mu vlajou uši. Prosto přesně vidím. To ne. Jak to, že vždycky... No má to laky na to tlačítko. Co blbě se mi tak trošku nezdá, mám všechno správně. Masakr. Komplikace. To trošku přeskládám, no. To se neřeklo. Z toho nadělají všichni. No, je to. Co je? No, nasadím špatně ocas, nebo co? Tak, je to. Tak, ty 20. level. Specialita. Tohle je vana se sprchou. A nebo drak. Trůhelník, tenhle dám hned vedle, takže ho budu se potom předělávat, ale sem se asi nám nevejde. Tak měl být teda v pohodě. Tady ten... tu nohu u vany zakryju. Tady je sprcha.
čtverec, ten bude patřit sem, to je hadice ke sprše. A vedle ta šikmina, to je pokračování hadice. No je to, to je rychlost. A nebo to taky může být Loch Nesska. Level 21, jo. No bonus, no proto, jsem se chtěl divit. No takže zase ten samý bonus, akorát aspoň to je seřazený do jiného tvaru. Tady jsou dokonce 4 stejný. To byly asi i předtím, jenom jsem si toho nevšiml. Tady už bylo dokonce 6 teďka. 8. Tak plný trojúhelníky. Jsou tady jenom 2. Modrej, vyšlápnutý, tady nějaký vyboulený čtverec, kosoštverec. Trojúhelník, křížek, trojúhelník červený, tady ještě něco zbytek modrýho, lomeno doprava, lomeno doleva, lomeno ještě doprava, trojúhelník, tak červený stoup pryč, teďka jdeme na zelený, čtverec, nikde ho nevidím, takže je tady křížek, tady lomeno doleva, tečka, čtvereček, ten tady bude víckrát, kosoštverec, křížek, nájezd, houpačka a nájezd. Slepice. To bude spíš kachna. No takže to je všechno, já se tady nechám zabít časem, protože hra je to jednoduchá a je pořád dokola. Vypadá teda hezky. Grafiku má pěknou, i když ty písmena jsou takový hrozně rozpadlý a blbě, nebo písmena čísla, no i písmena. Špatně se čtou, je to takový rozsypaný. A jinak zajímavý nápad. Čekal jsem na začátku, když umístím správně ten tvar, takže on se tam přichytne, abych ho nemusel přesně na pixel pozicovat. Ale to se neděje. A pak jsem vlastně přišel na to, že se to neděje proto, protože ta hra asi neví, že jsem to dal správně nebo špatně. Ona si počítá jenom, kolik na konci zbyde odkrytých hnědejch teček, pixelů. A podle toho to uzná nebo neuzná, že jestli dám trojúhelník nahoru nebo dolů, když to jde. Nebo dva trojúhelníky z dvou trojúhelníků dám čtverec a tam, kde je místo pro druhý čtverec, tak tam dám celý čtverec, nebo obráceně, tak je jim to asi jedno, bych řekl. Jinak bych se dostával do slepých uliček, kdybych to udělal jinak, než předpokládali. Protože to jde zakryt více způsobama. No, takže to je tohle. Takže mám tam malou toleranci, že když to nedám úplně přesně a není tý hnědý barvy vidět moc, tak to přesto akceptuje. No, po 10 levelech je mezihra, takový pexeso odkrytý, který je jenom o tom, že mám stejný symboly po dvojicích pozbírat a jak rychle to dokážu, tak kolik mi zbylo času, tolik mám bodů za ten čas. Jinak čekal jsem aspoň, že právě ten obrázek, tady ten hrubej, bude představovat tady třeba kačenu a když ji sestavím vlastně správně, tak normálně všechno proběhne, dostanu body a tak. A ještě se mi zobrazí třeba fotka té kačiny, jako reálný už. Aby to mělo nějakou zábavu, takhle je to jenom dávání dohromady nějakých hrubých obrazů. A někdy, teď to třeba něco jako znázorňuje, si myslím, no, může to být cokoliv. Že? Může to být třeba, já nevím, louže. A podle mě je to kačena. Ale když je to jenom to a nic dál, žádná odměna za to, že to dokážu, tak je to o ničem. Hele, mě ubejvá tamhle nějaký body, když mi došel čas. Tak je to furt dokola. No. Ta muzika nejde teda změnit. Psali to v tom Cracktru, ale tam si můžu psát, co chtějí, že jo? Tak jsem zvědavý, co se stane teď, až mi dojde čas. Nebo dojdou tyhle druhý body, nevím, proč tam mám dvoje. Tak teprve teď umřu. Můžu hrát znova za 1050 bodů.
chci, nechci. No, ta grafika je taková rozpadlá. Taková ohnilá divně. Nechci. Hrát se score diskem. Asi si to můžu uložit na disk. Nechci. A hele, nová obrazovka. Tangram. Tady se podepisuje. Cože, 150 levelů. A to ještě nevím, jestli je to maximální. Ale jako tohle by mě bavilo. Jediný, co mi na tom teda vadí. Vyloženě. To je ten lag na té myši. A i při tom otáčení těch dílků. Protože jak nemám okamžitou myš, ale o pár milisekund, nebo set milisekund možná, 100 milisekund, se to spožďuje, ten pohyb, a to hrozně vadí při tom ovládání. A ještě když to tam potřebuji přesně pozicovat, tak to je ještě o to horší. Takže tohle mi na tom vadí. A jinak je to pěkná hra, kterou bych normálně si rád zahrál a klidně bych ji i dohrál časem a nová bych pokračoval dál. Takže to je v pohodě. Jenom taková oddychovka. Takže v tom případě je to dobrý. Akorát, že já koukám, že jsem si tady nenaladil obraz. Mohl jsem ho trošku zvětšit. No, zase ho takový kus by to nebylo, no. Aby tam nebyl takhle oseknutý. Musím na to vždycky myslet na začátku. No jo. Takže co? Co já k tomu řeknu? Tomu už nejde asi nic říct, protože tam je řečeno všechno. Expert předpokládám, že to bude znamenat, že rychlejš ubíhá čas, nebo ho mám mít. Tak u podivu ne. Takže to budou jiný obrazce, nějaký složitější. Jo. Asi jo. No. Takže celkově paráda, oddychovka, dobrá. Škoda, že tam nejsou nějaký ty odměny. Ty obrázky by se mi tam líbily. No. Mezi tím vždycky, když dohraju nějaký level, aby se mi tam ukázala ta fotka toho, co to představovalo. Jestli to vůbec někdy něco představuje, protože občas tam byly opravdu tvary, které jako nepředstavovaly vlastně nic. Jenom se mi měl dát dohromady. No. Tak je dobrý, že to není zbytečně složitý, že tady není těch tvarů milion, nebo různě ještě jednou tolik, to by už bylo, už by otravovalo, aspoň mě teda. Takhle je to docela zábavné. Takže jako oddychovka dobrý. Ještě bych chtěl zkusit to pro dva hráče, já to tady nemůžu nějak exitnout. Nemůžu, můžu to pauznout zemníkem. Něco jsem zmáčk. Kve. To kvitnu. Takže kvitnout to jde. A ještě zkusím tady dva hráče. To se asi budu střídat. Startuje se to pravou myší. Jo, player 1. Já jsem myslel třeba, ale to je zase jiný obrázek, když se to hraje takhle. Pro dva. Nebo na těžší obtížnost. Ale ten už jsem tam měl, ne? To, jo, to je ten první, ne? Ten plameňák. No, takže nic. Tady mám ukazatel toho času, zároveň tady mám čas, jak mi ubejhá. A tady mám skóre na hraní. A tohle nevím. To je nějaký asi bonus, že když to dohraju, tak to dostanu do skóre. To jsem si nevšiml, nedíval jsem se, jak se to počítají ty body. Ale pak jsem za to skóre. Pak právě když došel čas, tak začalo docházet tohle. A až došlo tohle, to napsalo, že si můžu za skóre koupit připojení. Takže zmačnu Q. Nic. Máš můj dvojitý vl? R? No tak. Tak teď si to ze mě dělá blázen. Znova. Máček jsem Q, nic, V, nic, E, nic. A pak jsem máč Q, V, E. Možná R. Ne, R jsem zkoušel taky, to taky nic nedělal. Takže znova. Start. Čím se to kvítá? Q. Q, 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 nic. V, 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 V. E. E jako exit asi.
Tak jo, a ještě klávesou jsou M, jde vypnout hudba. A furt ta stejná. No takže to je všechno pro tuhle tu hru. Já ji teda vypínám. A vylosujeme hru pro další video. To si tady zapnu. Tangram odstraňuju. Vyberu platformy. Nakonfiguruju. A z jaký platformy budu hrát příště? NES. Takže bude to NESko. A z NESu to bude hra, která se jmenuje Journey to the West. Cesta na západ. Není to náhodou. Podle filmu. Vím, že jedna taková hra z Divokého západu byla podle filmu. To jsem vlastně už do nějakého videa říkal. Když jsem přidával hry na NES. Jestli to bylo na NES. A pak podle toho, to byl starý film, a pak podle toho natočili ještě novej s Johnny Deppem, který na hlavě nosil chcíplýho ptáka a hrál Indiana. Ale to se jmenovalo nějak od O, úplně jinak. Ale tohle bude určitě jaký něco úplně jiného. Navíc myslím, že ta hra, o který mluvím, tak ta byla na Commodore 64 nebo na nějakým takovýmhle ještě starším počítači. Takže první náhradník, Pyramid, vůbec nevím, nic mi to neříká. A druhý náhradník, Alien Syndrome. To znám z hracích automatů. Připadá mi to jako docela populární hra. Ačkoliv mě se to vůbec nelíbí. Ta grafika je divná. A ani hratelně mě to nějak jako nepřesvědčilo. Takže nevím, co je na tom tak speciálního. A tady se můžete podívat na web, kde je seznam videí a můžete tam získat i hru na přání, kterou bych si zahrál bez losování. A příště budeme putovat na divoký západ. Nevím teda, jestli na divoký, ale na západ jo. Uvidíme, kam doputujeme.